Dobrý den. Chtěl bych na úvod jenom krátce říct, že mě strašně moc těší velký zájem o celý odborný program tady na letní filmové škole a zvlášť o masterclasses, že to nepovažuji za samozřejmost, že je tady vždycky takhle plný sál a spousta zajímavých otázek. Takže díky za to. A dnešní masterclass samozřejmě do nemalé míry směřuje k večernímu uvedení filmu Mallory, který slavnostně zakončí letošní letní filmovou školu, ale rozhodl jsem se, že téma na masterclassy trošku víc rozprostřu, abychom se mohli bavit i o starších filmech Heleny Třeštíkové a abychom měli třeba nějaký trochu širší kontext a především té časosběrné filmařské metody, o které se dneska budeme hodně bavit. Kdokoliv budete mít otázku, kdykoliv v průběhu masterclass, tak zvedněte ruku nebo jakoukoliv jinou část těla a klaďte dotazy, pokud budete chtít otevřít nějaké nové téma, než které tady bude zrovna na stole, tak si to nechte na závěr, bude určitě dostatek času potom probrat i další věci, které vás budou zajímat. Vy jste v roce 1975 jako svůj první film, vlastně to 40 let, natočila snímek Zázrak, který má 15 minut a je natočený časosběrnou metodou. Dneska už s touhle metodou máte spoustu zkušeností, ale mě by docela zajímalo, co jste v roce 1975 považovala na té metodě za dostatečně přitažlivé, abyste se do ní pustila, abyste zkusila tuhle, jak vy to sama často titulujete, sázku na nejistotu, že se vrhnete do snímání někoho na delší časové ploše. Proč to tenkrát bylo? Tak já taky chci říct, že jsem moc ráda, že tady je tak plno, těší mě to a mám velkou radost k vaší otázce. Já jsem asi tady k tomuto zachycování času pomocí filmu nějak intuitivně směřovala, protože vlastně první můj takový větší film na FAMU byl taky vlastně točený přes rok a byla to o takové vesnici, která se celá bourá, protože se tam buduje přehrada pitné vody pro Prahu a ten film začínal záběrem na vesnici a končil hladinou ze stejného místa, vodní hladinou, která tam vznikla. A film Zázrak, to byl vlastně můj první film v profesionální praxi a to bylo takové období, kdy většina mých kamarádek okolo mě měla děti, bylo to takový téma. Já jsem v tu dobu ještě byla bezdětná a zajímalo mě, jak mateřství změní ženu a vymyslela jsem, že bychom rok točili ženu, která očekává dítě, dítě se narodí a potom teda nějakou dobu života s dítětem. Ta nejistota samozřejmě od začátku byla, protože když mě ten námět v krátkém filmu schválili, tak jsem potřebovala najít tu ženu. Ale myslím, že velmi šťastnou shodou okolností zrovna v té době se v té situaci ocitla moje kamarádka z úplně nejranějšího dětství, která sice nejdřív tak jako trošku si nebyla jistá, jestli se mnou do toho půjde, ale pak řekla, že jo. A myslím, že byla výborná v tom, že byla absolutně otevřená, autentická a taková nefrázovitá, což je strašně dobře, když lidé v dokumentu se nevyjadřují v nějakých frázích a klišé. A no tak to byl první krok. A dokážete třeba říct, jestli jste na FAMU viděla nějaké časosběrné filmy, které vám vlastně nabídly tuhle možnost, že byste to vyzkoušela sama, nebo jste třeba četla nějaké knihy, kde paměť a lidský život na delší časové ose bylo něco, co vás k tomu trochu posunulo? No, tak určitě takovým prvním impulzem byly deníky. Obecně já jsem si psala deník od svých 11 let a tak to byl takový první impuls, že mi to přišlo zajímavý, takový zachycování času, že vždycky v těch denících je to taková pravda té chvíle. Zatímco vzpomínky zpětně už jsou trošku ovlivněny tím, že víte, jak to dopadlo. Zatímco ten deník, tam jako něco píšete a třeba zpětně za několik let se na to díváte a říkáte si, ježišmarja, byla jsem to já, mohla jsem tohle napsat. Byla. Takže to byla první inspirace a ve škole jsem nic takového neviděla. Viděla jsem, nebo zaznamenala jsem, že nějaký fotograf dělá takový projekt, že nějak fotografoval svoji dceru delší dobu, ale jinak z filmové produkce nic.
Jak je to s výběrem protagonistů nebo protagonistek do vašich filmů a jakým způsobem posuzujete nějakou autenticitu, kterou ten člověk má nejenom, když tam není kamera, ale především potom i na tom výsledném obraze a jak často se třeba i spletete v tom, že ten člověk bude působit nebo nebude působit autenticky v obraze? Tak je to trošku věc intuice asi a myslím, že se hrozně těžko bych dokázala popsat nějaká pravidla pro výběr. Opravdu spíš ten pocit z toho člověka při prvním setkání fakt je, že v případě Zázraku moje kamarádka Jana, tak tu jsem znala opravdu od úplného dětství, ale třeba takový vlastně první větší projekt, to byly manželské etýry, což byl cyklus takových 6 filmů o mladých manželstvích, tak tam s těmi protagonisty jsme se setkali úplně náhodně, protože moje zadání znělo sledovat 5 let mladé manželské dvojice, několik mladých manželských dvojic od momentu svatby. A když teda tento úkol dostanete, tak kde ty lidi najít? Tak jediná možnost je najít je na matrice, kam si přijdou zadat termín svatby. Takže my jsme v určitou dobu s kolegy chodili, jo, pak jsme se rozhodli, že všichni teda budou se brát na jednom místě na Staroměstské radnici v Praze a tak jsme chodili na matriku Prahy 1 a jediný kritérium bylo, aby ti lidé byli mezi 18 a 24, což byl v té době takový běžný věk pro uzavírání manželství, aby neměli žádný nemanželský děti a předchozí sňatky, aby byli takový jako čistý v tomto směru a vlastně to setkání s těmi lidmi, s kterými jsme pak začali točit, opravdu začalo touhletou absolutní náhodou. A dneska už jsme s nima v kontaktu 35 let, protože se točí, vlastně vznikl první část toho jejich příběhu, pak byla nějakou dobu pauza, pak vznikla druhá část, zase pauza a teď vzniká třetí část. Takže z náhodného setkání je 35-letý vztah založený na naprosté náhodě. V té sérii Manželské etidy jste zachytila lidi, kteří patří třeba dnes i mezi střední nebo vyšší střední třídu českou. Často ale pracujete i s lidmi ze vlastně sociálního dna. A mě by zajímalo, jak je pro vás důležité, aby člověk, který se pohybuje v těch nejnižších patrech české společnosti třeba, o sobě uměl mluvit, aby měl nějakou jako retorickou schopnost o sobě sám něco říct, aby nebylo potřeba vypovídat jenom obrazu. To je samozřejmě, to jste řekl úplně přesně, to je to nejdůležitější. Takže třeba na příkladu René, což je hrdina takového taky sběrného příběhu s názvem René, tak to, s tím jsme se setkali tak, že opět byl v plánu takový projekt o mladých delikventech, o mladých lidech, kteří se ocitli ve vězení mezi 15. a 18. rokem. Ta otázka jako vstupní, převždycky vlastně každý ten projekt má nějakou svoji, jakousi otázku. V případě manželských etik to bylo, co mladá manželství stmeluje a co je rozděluje. V případě tady tohoto projektu o mladých delikventech to byla otázka, nakolik poznamená mladého člověka to, když se ocitne v takhle nízkém věku ve vězení. Byli jsme ve vězení pro mladistvé, tam nám vybrali pár místní psycholog takových jako z jeho pohledu chytřejších vězňů. S těmi jsme udělali takové povídání úvodní a asi s 6 jsme tedy potom pokračovali. A René byl z těch všech teda rozhodně nejchytřejší, takže když ten projekt plánovaný jsme dokončili asi po 3-4 letech, vzniklo 6 filmů, tak jsem se rozhodla, že s Reném budu pokračovat dál, protože se mi právě zdálo, že skvěle umí reflektovat sebe, svůj život, svoji pozici a opět z takového nefrázovitého a neklišovitého pohledu. Protože ono, ty fráze a kliše jsou vlastně hrozně snadný, jo. To je takový, že prostě tak jako když se tady setkáme a tak třeba se vás zeptám, no tak jak se máte tady na filmovce
A tak jako jo, prima, dobrý, zajímavý. A to je samozřejmě, to všecko vystihuje, ale jako člověk se musí, když chce s těma lidma točit dál, prostě dostat dál za takový ty jednoduchý sdělení. A to je určitá specifická schopnost, kterou, myslím, má i tady hrdinka toho posledního filmu, který tady večer poběží, žena Mirka zvaná Mallory. I ona o sobě dokáže velmi dobře mluvit. Je to člověk, který používá cizí slova, nemluví v krátkých holých větách a dokáže se vyjádřit i v situacích, kdy to není pro člověka úplně snadné. No, to je, mě právě úplně fascinovalo. A jako je to nějaký takový zvláštní talent nebo schopnost, kterou hrozně těžko nějak definovat. Jako někdo třeba je fotogenický a vlastně taky se nedá asi říct úplně přesně, v čem to spočívá. Prostě na fotkách vypadá výborně. A někdo jiný prostě ne tak i v tomto, nevím, jak bych to nazvala, jako filmogeničnost nebo dokumentární filmogeničnost, že ten člověk je jednak opravdu úplně stejný, ať kamera jede nebo ne, to je docela důležitý, nijak se nestylizuje a někdy, já tomu říkám, až sebevražedná upřímnost, ale fakt to asi tak nějak je, že o sobě řekne, tak nevím, jestli všecko, ale hodně. A když je to chytřejší člověk, který umí líp formulovat, narážíte někdy na riziko, že třeba sám sebe interpretuje nějakým způsobem, který třeba nemusí odpovídat realitě, že umí trochu pracovat i on s vámi? To je možný, no, to samozřejmě to nedokážu tohleto vyloučit, ale zase mám takový pocit, že přece jenom u těch sběrných projektů, kde se setkáváme opakovaně v další době, že jako úplně jako se nějak zásadně přetvařovat by asi nikdo takovou delší dobu nedokázal a že by se to nějak v průběhu času projevilo, ale jasný je, že tam můžou být nějaký takový finty na mě, no, můžou. Já jsem Mallory viděl při premiéře na Karlovarském festivalu, kde následoval mohutný potlesk ve stoje. A bylo zřejmé už v ten moment, těsně po té premiéře, že ten film hodně lidí dojme. Že ten pozitivní příklad ženy, která se na rozdíl třeba od Katky nebo od jiných, dokázala od těch drog odstřihnout, jakkoliv to pro ní do následujícího života znamenalo spoustu obtíží, bude něco, co s lidmi hodně pohne. Tohle jste cítila už, když se film natáčel? No, já, když se film natáčí a pak, když se stříhá, tak propadnu naprostý beznaději a absolutním pochybnostem. A ty se tak jako různě střídají. Někdy v té střižně mám pocit, když se něco tak jako dobře třeba propojí, tak fajn, to je ono, a pak zase další den se na to podívám a zase jsem v hrozný depresi. A pak přijdou, a je to trošku samozřejmě daný tím, že člověk s tím tématem žije dlouhou dobu a ztrácí odstup a nadhled. A pak tam přijdou dramaturgové třeba nebo producenti a vidí to takovým čerstvým novým okem, čili to je první nějaký pocit někoho, kdo to vidí jako bez té předchozí zkušenosti z natáčení i z delší doby ve střižně takovým jako čistým okem. A to jsou samozřejmě hrozně důležitý diváci a někdy tam někde něco zableskne, že si člověk říká, no tak snad to fungovat bude, ale jak to opravdu bude fungovat, to tím si nikdy nejsem jistá. A to přijetí v Karlových Varech, to byl hrozně silný zážitek, protože jsme si říkali i s producenty, i vlastně ty lidi z Varu říkali, no to jsme tady snad ještě nezažili takovýhle jako intenzivní přijetí, ale tak ono to samozřejmě taky bylo daný rolí pana Bartušky v tom příběhu, že jo, a to, vy jste tam byl tam, když se on objevil s tou kytkou? Byl. No, tak to samozřejmě tomu taky pomohlo, že jo. Možná bychom tenhle moment měli víc přiblížit, nebo nevím, kdo z vás už viděl film Mallory, který běží v českých kinech k distribuci. Můžete třeba zvednout ruce, kdo jste film viděli, abychom věděli, jestli máme přiblížit, o co jde třeba v tomhle konkrétním momentě s panem Bartoškou. A tak kdo viděl Mallory, ruku nahoru, prosím.
Takže zjevně bychom měli přiblížit. Takže můžeme přiblížit, no on ten příběh je o takové ženě, která je závislá na drogách a pak přestane. Vlastně ten film je spíš o tom období, kdy už je čistá, ale vypráví tam, že vlastně takovým základním impulzem v jejím životě bylo setkání s Jiřím Bartoškou v době, kdy byla těhotná narkomanka, jako těhotná narkomanka žebrala na Karlově mostě a prostě zima, vítr, déšť, proti ní se blíží nějaká postava a ona říká, a koukám, a on to Jirka Bartoška. Tak jsem po něm skočila a teď mu začala vyprávět svůj příběh, no a on se s ní zastavil a asi 2 hodiny spolu mluvil a on strašně do ní hučel, prostě to musíš toho nechat, ty máš navíc, já to s tebe cítím, takhle asi v tomhle duchu. A ona říká, to byl zásadní impuls a když člověk něco, a já jsem mu to slíbila, a když člověk něco slíbí takovýhlemu chlapovi, tak to musí dodržet. A takže to byl takový první impuls a já to nechci prozrazovat, protože doufám, že někteří z vás se třeba na film budete podívat, ale Jiří Bartoška se tam objeví ještě v tom příběhu, aniž by byl vidět, vždycky jenom jako takový deus. Ve zmínce. Ex machina, ve zmínce. No a po té projekci se tam objevil živý s Kytkou, tak to bylo, prostě na mě to teda hrozně zapůsobilo, no a to jsem fakt, to se mi normálně rozmazali v oči, no. Vy už jste zmínila cyklus Řekni mi něco o sobě, který se začal natáčet ještě před sametovou revolucí v roce 1989 a byl dokončený alespoň díl, ze kterého my teď uvidíme ukázku v roce 1992. Souvislost s Mallory a s tou časozběrnou metodou bude asi zřejmá. Každopádně to byl vůbec první případ, kdy jste pracovala s ženou jako hrdinkou svého filmu, která bojuje s drogami? No, ano, ano, ono to teď vypadá, že se tak jako na to zaměřuju, ale je to do jistý míry náhoda, že mi osud nějak tyto příběhy přinesl. A teda to je asi Pavlína, jsem pochopila. No, tak to byl takhle, já jenom, abych to uvedla, ten cyklus, tedy to jsou ti mladí delikventi a bylo to tak, že já jsem... Potom po těch manželských etídách, které byly dokončeny v roce 87, tak jsem nějak měla pocit, že prostě jsem našla svoji životní metodu, to je časozběrný film a že teďka musím jako dělat tímhle způsobem další projekty a tak jsem se začala strašně intenzivně jako přesvědčovat někoho, abych mohla dělat tak další projekt před. To je samozřejmě věc, která je finančně náročná a chcete prachy hned a výsledek slibujete až za několik let. Takže to není jako něco, co by úplně ti financiéři považovali za velký terno a zvlášť v té době jako, no tak mi to trvalo 2 roky, než se mi to podařilo teda získat finance pro další projekt, který měl být původně takový jako docela široký, mělo jako téma bylo mládež a bylo tam několik různých jako takových skupinek a jedno byla delikventní mládež, pak tam měly být teda středoškoláci, mladí umělci, mladí postižení a mladí dělníci. No a podařilo se to teda jako získat ty finance v roce 89, začali jsme těmi mladými delikventy, no pak přišla revoluce a všecko bylo jinak, protože ty peníze jako najednou prostě přestaly být všecko, krátkej film zanik, kde to bylo a jako producent a takže z toho vzniklo ta delikventní mládež, která vznikla a z těch ostatních projektů byly jenom takový torza, co se stihlo natočit v tom roce 89. A tak jako trošku myslím, že tím touto disproporcí tematickou, že to vypadalo, že já jsem prostě nějak posedla nějakými životními katastrofami a lidmi na dně, ale jako myslím, že to tak není, nebo aspoň já bych se takhle nedefinovala. No nicméně prostě ten projekt, ti mladí delikventi, vznikl asi těch 6 filmů a teda teďka tady jste vybrali něco z filmu Pavlína.
Ano, vybrali jsme něco z filmu Pavlína, a to konkrétně část, která následuje po revoluci, ne to úplné úvodní předrevoluční představení hrdinky vlastně ještě v tom nápravně výchovném ústavu, ale už po amnestii v domácím prostředí. To už jsem neviděla léta letoucí, jsem sama zvědavá, co to vlastně bude. Tak si to pustíme a pak vás poprosíme o komentář. Tady pocit, jo. Vyzkoušejte to a uvidíte, to je těžký to popisovat. Pocity po pervitinu. Ale to bylo to perfektní takový ten pocit, že už jsme venku, že už jsme zase volný, takový... Se spíš převládali tady ty pocity. Když jsme se vrátili, tak nám rodiče hlásili, že už tady bylo plno lidí a že to je jako dřív. Já nevím, jak to mám říct, no. Prostě chtěli, aby Roman vařil tady pro mě, no. Jako to bylo dřív. Takže jsme je potřebovali, no. Ty lidi nás vlastně živili. Prostě to takhle jsme nedělali, jen tadyhle z toho jsme žili. Může mi nechcem to, aby to bylo stejný. Teď. Co teď, jako? Ale by být lepší, no, máme takový špatný stavy kvůli tomu prostě, že nemůžem se na tu práci a tak. Hodně problémů, hodně starostí. Člověk nestačí nic jiného, prostě jenom vaří a fetuje. Prostě, buď to fetovat, anebo pracovat a schránit práci, no, to nejde vůbec dohromady. Člověk vlastně spíš přestane, když je venku, než když ho zavřu, protože tam to chce ještě víc. Když člověk chtít sám přestat, a ne, že ho někde izolujou a musíš. Ještě to je to nejhorší řešení, ten kriminál, protože to spíš ještě ty lidi nutí k tomu, aby se k tomu vrátili. Protože tam zažijou takový špatný věci, že jsou opravdu těžší na to krásný. To jo, tam lidi třeba, který vařit neumějí, nebo to tak se tam naučí. Já nevím, jako... Já v tom lítám 10 let, jo, třeba, ale skoncovat. No, už to by to, myslím. No, určitě by to šlo. Tak to byla krátká ukázka. Asi se hodí znovu zopakovat, že jde o rok 1990, čili rok plný nadějí. Ti lidé jsou po amnestii, mají před sebou nové možnosti a přesto ta scéna působí tak, jak působí. No, to bylo, celý tenhle ten projekt vlastně byl takovým příkladem toho, jak ta časozběrná metoda se nedá opravdu moc naplánovat, protože my jsme začali točit někdy v polovině roku a pak přišla sametová revoluce, amnestie a vlastně všichni ti naši hrdinové byli náhle na tu amnestii propuštěni. Takže jako nečekaná věc. A tady ta Pavlína, kterou jsme tady zachytili ve vězení pro mladistvé, se setkala se svým přítelem, který byl v mužském vězení, protože oni vařili drogy. A ta neschopnost, jako to, já jsem měla pocit, že to je ohromná šance, ta amnestie, že prostě všichni, kteří ve vězení prostě jsou zoufalí a prostě nemyslí na nic jiného, než na to, až se dostanou ven a všecko začne znova a dobře a líp, tak najednou ta šance přijde takhle kuriózně ve všech případech dřív, než se očekávalo a najednou prostě ten prostor pro tu změnu je a ona nepřijde. A to bylo pro mě takový jako veliký nepříjemný překvapení, jo, protože najednou vidíte, že tady je takový velký rozpor mezi slovy a činy a jak těžký je, jak snadný je ve vězení slibovat, co všecko bude a jak těžký je to naplnit. A to se samozřejmě pak v různých variantách objevilo v těch dalších projektech. Tady tahle to vlastně určitý zklamání, no, pro mě.
přítel Pavlíny Roman vám tam na kameru říká pocity, no jaké přitom máme pocity. Zkuste si to, ten pervity, a uvidíte. No, no. O tom se nedá příliš mluvit. Mm. Vy ale nemáte moc velké zkušenosti s drogami, nebo jo? No, pervitin jsem neskoušela. Já teda, jestli nějaký drogy, no tak samozřejmě, tak jako nejsem abstinent. Alkohol je taková asi lehká droga. A potom jsem zaznamenala, že někdy, když mě bolí hlava, vezmu si prášek na hlavu, tak ve mně nastane velká euforie. Takže já asi, kdybych jako mě něčemu měla propadnout, tak budu práškař, jo? Asi, ale zatím se to nestalo. Takže, no, to je samozřejmě, se tak někdy má za to, že pokud se někdo zabývá takovýhlemi tématy, takže by to měl nějak sám prožít, a jsou i zase z fotografického světa příklady. Jak se jmenuje taková ta slavná fotografka? No, tak tam myslím, že točila feťák, já sama fetovala, ne? Že jo? Tak tady v tomhletom případě jsem se tak hluboko nebo tak daleko nedostala. No. Mm. Ještě jenom k tomu, co tady jste viděli, bych chtěla říct jenom takovou technickou věc. Tohle to je zrovna část, kterou jsme točili na video. Ten projekt celý se točil na 35, což byl tehdy takový jako nejobvyklejší materiál, kde, to je technická věc, ale samozřejmě to šíleně ovlivňuje, protože toho materiálu máte k dispozici málo. A tak jako, já nevím, 1:2 nebo 1:2,5, jo, poměr materiál, který máte k dispozici, a výsledný tvar. Dneska třeba běžně točím tak 1:15, jo. A takže my jsme to právě doháněli tím videem, který tehdy bylo zase taková příšerně primitivní ještě technologie, která se jmenovala Jumatic, a to se pak přesnímávalo na tu 35 až střižený tvar. Takže já, když to teďka vidím, tak tam je i nejenom ta doba jako tematicky, ale i technologicky teda hrozně vidět. Takový, tak i to bylo dobrodružství. Já jsem se přesně na tohle teď chtěl zeptat. Jakmile ten dokument pokrývá třeba víc než 10 let, tak pokrývá i nějaký technologický vývoj, no, ve filmu nebo teď už v digitálním filmu. Nepovažujete to za nevýhodu? To, že je vidět čas i na tom materiálu, je spíš klad. No, v něčem to klad je. A samozřejmě hrozně dobře, pokud máte možnost potom, když ten film se střihne, tak to nějak trochu sjednotit, protože my tam opravdu vystřídáme všechny formáty, jak filmový, tak potom už i ty jako video jako má strašně jako velký vývoj. A takže to potom to dokončování, pokud ta možnost je, tak jsme rádi, když tam ta možnost toho třeba barevného sjednocení trochu je, ale určitě tam ta doba vzniku se podepisuje i tím způsobem natáčení. No. Dlouhá doba natáčení se podepisuje i na produkci těch dokumentů, samozřejmě. Řada těch dokumentů je producensky podepsaná Českou televizí nebo Českou televizí a vaším jménem. Dokumenty z poslední doby potom Třeštíková production, což jste vy a vaše dcera Hanka. Jsou dokumenty, které vznikly pod Filmem a sociologií nebo pod studiem Čas. Jaký vlastně producenský model pro vznik toho filmu, který potřebuje delší trať na rozběhnutí, preferujete, nebo jakou produkci? No, teď v poslední době je to vlastně, spolupracuju buď s producentskou společností Negativ, nebo ta naše produkce Třeštíková. A Negativ má teda asi pro mě nejvýhodnější, protože to je poměrně silná producentská společnost. Oni dělají i hraný filmy a jsou schopní, když se pro nějaký projekt rozhodneme, tak začít hned točit. To znamená dříve, než se... Protože normálně taková cesta by byla, kdybych to dělala já sama, úplně prostě sama, tak se rozhodnu, že budu sledovat člověka XY, třeba Mallory, jo, dejme si příklad Mallory,
Ale nemám absolutně žádný finance a musím nejdřív nějaký finance získat a to strašně dlouho trvá. To je buď televize nebo fond kinematografie a v obou případech to prostě strašně dlouho trvá a já tím pádem prošvihnu spoustu zajímavých věcí, který se udají, zatímco ten negativ je schopen do toho skočit hned a krýt ty náklady z nějakých svých rezerv, který má jako prostě velká zavedená produkce a mezi tím se žádá o koprodukci Česká televize a fond kinematografie, ale v té době, kdy probíhá tohleto to jednání, tedy, tak už ten projekt běží. Takže to je strašná výhoda teda nezávislé a silné producentské společnosti. Takže spolupráce s negativem, myslím, že je takovým docela ideálem. A samozřejmě produkce Třeštíková, která je poněkud slabší, ale taky tam jsme schopní začít hned, když je potřeba. Jinak jako pořád jsem strašně smutná, že vlastně nejsem z nějaký, jako nějaký, že nejsem bohatá, protože kdybych byla já sama bohatá, hodně bohatá, tak myslím, že by to vypadalo jinak, že by i těch projektů bylo asi víc a možná, že by některý třeba v průběhu doby nějak tak jako zanikly, ale že by byla schopná reagovat hned na všechny různé podněty, takže tady jsem prostě hrozně závislá na těch financích, které prostě někde se musí získat. A nevím, jestli to říkám dost jasně, ale... Já myslím, že dostatečně jasně. Jasně. Diváci snad potvrdí, ale... A zatím to nevypadá, že bych měla nějak zbohatnout. No, tuhle... Zrovna jsem tuhle vsadila sportku a vyhrála jsem 117 korun. Budeme doufat, že se to projeví na kvalitě následujícího filmu. No, to samozřejmě do toho bude okamžitě vloženo. Když už je natáčení v běhu a vy udržujete kontakt s tím, koho sledujete po tu delší dobu, paralelně třeba i s dalšími příběhy, které sledujete, tak jak to vypadá při samotném tom natáčení a sběru toho materiálu? Pamatujete hlavně vy a kameraman asi na to, aby už to mělo nějaké formální náležitosti, aby potom, když to po pěti nebo i více letech začnete stříhat, nebyl úplný chaos pětiletého materiálu? Tak já už to dělám dost dlouhou dobu, takže už nějak jako mám nějaký takový postupy. Tak jedna, která bohužel je to tak, že nikdy na tom projektu nepracuje jenom jeden kameraman, protože prostě nemůžu od někoho chtít, aby byl permanentně k dispozici, když já potřebuju, ty kameramani mají různé své projekty, ale vlastně v poslední době už tak se střídá několik lidí, s kterými spolupracuju delší dobu. Čili ti vědí, co tak asi já potřebuju, co potřebuje to téma, znají ty lidi a znají už i hotové tvary. Čili to je důležitá zkušenost jako pro ně, jak prostě ten film ve výsledku asi vypadá. Čili nemusíme se nějak moc v průběhu toho natáčení domlouvat, což by ani nešlo a nebylo by to dobrý. My před těma našima hrdinama vlastně se nedomlouváme víceméně vůbec, když tak cestou na to natáčení si něco tak zásadně řekneme, ale při té akci už vůbec. A jinak já si po každém natáčecím dni nechám udělat takový skript toho natočeného materiálu a přesný transkript toho, co bylo řečeno. A vždycky před každým dalším natáčecím dnem, který může být třeba za půl roku nebo tak, tak si to projedu, ty předchozí, buď na DVDčku, ale spíš většinou ten transkript si přečtu a přesně se připravím na to další natáčení. A vlastně v tom materiálu už hledám nějaký takový červený linky, protože ono, když začínáte, tak nevíte vůbec nic. Když pokračujete, tak víte, co bylo v minulosti a nevíte, co bude v budoucnosti, ale vlastně se tam už začínají objevovat nějaký takový opravdu červený nítě, na který se soustředím
ale samozřejmě zároveň dávám prostor všemu nečekanému, co ani já sama nevím, takže je to taková kombinace, že já sama mám něco připraveného a zároveň něco přináší život se svými tématy. A před tím, než jdu do střižny, tak mám nějakou dobu, kdy vlastně si dělám takový jakýsi zpětný scénář toho natočeného a už si to zatím na papíře tak jako připravuju ty části, který by byly použitelné. Tak asi takhle. Ve filmu Mallory je vidět a hlavně slyšet, že Mallory sama vás mnohokrát kontaktuje s většinou v momentě, když je zrovna dole, když se jí něco špatného přihodilo. A ona volá i s Brekem a říká, Heleno, stalo se mi to a to. A jak tyhle momenty zachycujete? To skoro vypadá jako, že máte permanentní záznamník, kam se kdokoliv z vašich hrdinů vlastně může dovolat. Pokud tedy je to všechno autentické, já předpokládám, že jo. Jo, no tak tady náhodou zrovna ona se několikrát dovolala, tak je to tak, že ona, já ten telefon mám občas vypnutý, že jo, protože prostě buď točím, nebo někde jsem, nebo tak, takže zrovna se nějak stalo, že se několikrát dovolala do hlasové schránky a pak jsem si říkala, tak to vlastně to můžeme použít jako princip, ale mnohokrát se mi taky dovolala naživo, no to tam samozřejmě není, takovéhle nahrávací zařízení nemám a taky by mi to nepřišlo fér, jako aby mi lidi volali a já bych si to nahrávala, to ne. Ale ten kontakt je tak, že buď ti lidé volají mě, nebo já volám jim a tak to tak různě ty kontakty kombinujeme, že samozřejmě ideální je, když oni zavolají mě, když se něco děje a já můžu na to nějak reagovat. Teď si pro srovnání pustíme další ukázku, která nebude z Mallory, ale z trochu jiného příběhu. Je to z filmu Vojta Lavička Nahoru a dolů. Jo. Už proto, že je to člověk v trochu jiné životní situaci, mediálně poměrně známý. I ten film vznikal trochu jiným způsobem, tak to srovnání může být funkční. A navíc Nahoru a dolů, to by se dalo použít jako titul pro většinu časozběrných filmů. To je. Já myslím, že i tak jako skoro pro každého z nás, ne? Že máme takový, jakože v životě to je nahoru a dolů, ale ono to teda u toho Vojty zrovna bylo takový hodně výrazný, tak jsem si dovolila to takhle použít. No tak zaplať pánbu, že Vojtu, já jsem si říkala, jestli to nebudou opravdu jenom samý sociální katastrofy tady. Ještě máme další dvě ukázky a ani tam nepůjde o sociální katastrofy, tak můžete být klidná. Jako pro mě, vy jste přišli v hrozně dobrou dobu, protože já ten život prostě teď nezměním, tak se v tom utopím jako definitivně. Teď mám pocit, že se chystá období, že zase začínám od nuly. Ten náš manažer je velmi důkladný člověk a když to někoho vráží peníze, tak chce vědět, co to je vlastně za lidi. Takže si proštudoval naše životy a říkal, že jsem takový jako nadějný horolezec, že co jako na čas, že dokáže hlíst strašně rychle pod vrchol. A pak jako na ten vrchol už nevylozoval, spadnu zase dolů, tak se ptal, proč jsem tak jako destruktivní. Já jsem vlastně vždycky vydělával nadstandardní peníze, tím, že jsem hrál tím, že jsem nebyl línej, což je jako vlastně moje hlavní výhoda, že nejsem línej a že když se do práce zakousnu, jak mě baví, tak jsem vydělával dost peněz. Jenže vlastně ty přísuny peněz, které začaly být docela dost velký, měl zase opět do toho dostali, nebo respektive já jsem nějakým způsobem postupně zase do toho zpátky. Můžeme to samozřejmě otevřít, že vlastně jako to červená nit mým životem se táhne gamble. Poprý to zřejmě bylo v 19 letech. A to se vlastně táhne celou jakoby dobu s tím, že mám prostě pauzy, kdy nehraju, jo, když se jako zpamatuju a pak zase prostě do toho spadnu. A vlastně se pořád s tím perl, de facto.
dá se říct, že do týhle doby pořád. A víc vždycky je nepříjemný, když člověk ještě ví, že jako z 90% za to může sám, jako, tak to je ještě jako blbější, že to není jakoby na koho hodit. Možná je to v povaze, no. Ale cigány to prostě sežírá všechny, jako, opravdu ne všechny, ale prostě strašně moc jich znám, který je skoro všichni, prostě hrozný. Obrovský talent a já tam spíš působím jako fotr. Měl jsem i takový jako depky, jsem si říkal, sakra, jako sem vůbec nepatříš. Tak tyhle show, do týhletý úrovně, jakože show business, ale nějak jsem si říkal, že jo, že to není ještě ne, to není tak rozumí. No tak aspoň malej náznak sociální katastrofy, že jo, gamblerství. Náznak katastrofy tam taky byl v téhle ukázce. Každopádně tady je to Vojta Lavička, jedna z mála romských českých celebrit, která prožívá ten svůj život nahoru a dolů. Tady byla určitě velká otázka u tohohle dokumentu, jak moc se zaobírat tou pozicí Roma v České republice obecně a do jaké míry sledovat v užším slova smyslu ten jeho vlastní příběh. No, tak ono, tady tenhle ten film, začali jsme točit v roce 96 a vlastně vznikla taková první část, která se točila 5 let, to se jmenovalo Být Romem a pak se na to navázalo a pokračovalo se, ale opět zase taková ta prvotní otázka u tohohle projektu bylo, jestli tady z tohohle toho člověka, který v tu dobu, když jsme začali, mu bylo asi 22 a byl redaktorem romského vysílání v rozhlase a měl takový ambice, jako zdálo se mi, že by to mohl být takový romský vůdce. Chytrej, schopnej, a takže tam byla tato prvotní otázka a trochu se tam opakovalo to, že ten Vojta, teď to říkám jako z pohledu už toho celkového projektu i v tom prvním, i v té první části a potom i v té druhé opakovaně, že on nějak jako měl takový plán jako jít do politiky a kandidovat v místních volbách na Praze 8 a tak, ale nikdy to vlastně neuskutečnil. Trošičku jakoby potvrzoval to, co tam říká, jako o jistý romský vlastnosti vylíst jako skoro až na ten vrchol, ale ne úplně. A to téma romství tam samozřejmě bylo, protože to je právě hrozně zajímavý, že to je takový téma, který tomu Vojtovi jako by bylo přidělený do kolíbky, jo? Že my všichni tady se můžeme prostě rozhodnout pro jakýkoliv životní téma, a to potom naplňujem, kdežto on do jistý míry, jakoby mu to romství bylo přidělený. Jakoby prostě ve všem, co dělá, se to vždycky k tomu tématu vrací, čili i ten film se tím vlastně zabývá. Čili je to o člověku, který je příslušníkem minority, ví o tom, nějak se s tím vyrovnává, je k té minoritě kritický, ale zároveň je jejím příslušníkem jako hrdě. To on neustále zdůrazňuje, romská hrdost, že jeho syn, který je poloviční Rom, takže on doufá, že prostě bude hrdým Romem. A takže to téma vlastně tak, jako bylo Vojtovi přidělený, aniž by si ho vybral, tak pokud jsem se já rozhodla sledovat Vojtu, tak to téma tam prostě bylo a nešlo mu uniknout. Vojta Lavička v tom filmu dokonce mluví o něčem, čemu říká cigánský syndrom. A tím pojmenovává to, že když se někomu z českých Romů podaří udělat nějaký krok, který vede buď ke slávě, nebo k veřejné známosti, nebo k nějakému úspěchu, tak místo toho, aby spíš pokračoval a dál budoval nějakou svoji kariéru nebo úspěšnou linii, tak spíš začíná tak jako schlížet dolů, případně ho to dolů začíná i stahovat. A nebo přestane být Romem,
začne se stydět za svoje romství a tváří se jako, že s tím nemá nic společného. To taky je taky asi součást. No jako vůbec to není jednoduchý téma a vůbec jako mnohokrát, když jsme se tak svoji to v tom tématu pohybovali a on jednu dobu dělal i vlastně takového sociálního pracovníka pro společnost Člověk v tísni a pohybovali jsme se po takových těch místech, kterým se říká sociálně vyloučené lokality, tak tam, jako když člověk v tom je, tak jsem si říkala, ještě, že to nemusím řešit, jo. To fakt vůbec nevím, jak tady si s tím si poradit. Tak snad jsme aspoň jenom to trošku vnesli do toho filmu, no. Představuju si, že nad tím sedíte se střihačem ve střižně nad velkým množstvím materiálu a vybíráte ty momenty, které jsou samozřejmě divácky vděčné, nějak fungují v tom celku, ale taky mají tu výpovědní hodnotu. A přemýšlíte, jestli tam třeba nechat v tom výsledném sestřihu ten moment, kdy někdo mluví o cikánském syndromu, nebo jestli to tam nedat, jak moc jít do toho širokého záběru a jak moc zůstat úzce u toho příběhu a v něm jít jako co nejintimnější blízkosti. To je takový věčný problém, protože speciálně u dokumentů a speciálně u časozběrných dokumentů ta střižna je hrozně důležitá, protože hraný film má nějaký svůj scénář a v té střižně se tak do jisté míry naplňuje to, co bylo už předem dáno u takových těch jakoby kratší čas natáčených dokumentů, to taky je nějak viditelný, jako jak ten tvar asi tak bude po celou dobu toho natáčení, když to je třeba, já nevím, půl roku. Ale tady u těch dlouhodobých projektů se opravdu ten tvar a to téma do jisté míry staví v té střižně. Takže těch dilemat je tam nekonečně mnoho a vůbec se mi nikdo nemůže divit, že jsem téměř v permanentní depresi v té střižně, protože to je pořád takové rozhodování, co jo, co ne, když tam tohle zůstane, tak a takový to, že mnoha drobnostma jakoby ten výsledný příběh ovlivňujete a teď je otázka, nakolik jako je třeba ovlivnit. Protože já bych ráda byla, aby ty filmy nebyly nějak, jako jsou takový ty klasický aktivistický filmy, které tak jako trošku vám říkají, jak se na to máte dívat a co si o tom máte myslet, tak tady v tom mém pozorovatelství, jak se definuju jako pozorovatel, je ta ambice spíš přimět diváka k tomu, aby o tom sám přemýšlel a jakoby si sám k tomu hledal svoji cestu a jakoby mým úkolem bylo dát divákovi co nejvíc impulzu k tomu, aby si o tom tématu sám přemýšlel. Čili ta snaha neovlivňovat to, nezjednodušovat to, ale zároveň trošku zjednodušit je potřeba, protože jinak by to byl totální chaos, ve kterém by se nikdo nevyznal, že jo. Tak to je takový věčný boj, no, nevím, jestli jsem odpověděla na vaši otázku dostatečně. Já bych v ní pokračoval ne proto, že byste na ní neodpověděla, ale protože bych ji chtěl ještě dál rozvinout, že mi to připadá, že přesto, že se před kamerou objevujete spíš zřídka, aspoň ve srovnání s jinými dokumentaristy, tak tam je vaše přítomnost velmi silně cítit. Ať už je to otázka, která se ozve zpoza kamery a která sedí a hledáme tu odpověď, nebo je to, jakým způsobem se na vás ty hrdinové dokumentů obracejí, už to, jestli vám tykají nebo vykají, to, že vás vůbec oslovují zpoza kameru, i když my vás nevidíme. A ten celkový tvar je poměrně osobní a tomu se určitě nevyhýbáte, ne? No, ani to jinak nejde, že jo? Protože když takýmhle způsobem pracujete, tak vždycky tím partnerem těch lidí jsem já. Já se snažím před kameru moc nelíst. Pokud tam někdy jsou nějaké moje otázky, tak je to spíš jako nezbytnost, že bez té otázky ta odpověď není srozumitelná, takže jsou tam v co nejmenší možné míře. A já, pokud se tam objevím, tak taky je to spíš nějaká nezbytnost, že prostě vlezu do nějaký situace, ze který pak už není úniku a musí to tam být z nějakých důvodů.
protože neměl by ten film být o tom, jak Helena Třeštíková se vztahuje k nějakým lidem, jak jim případně se snaží jako pomáhat a vůbec líst do života. Toto není cílem, ale přesto to tam je, protože to asi ani jinak nejde. Prostě nejde to udělat tak, že jako bych byla nějaký naprogramovaný počítač, který nějak ty situace zachycuje absolutně bez jakýkoliv, prostě, že tam nevznikne žádná interakce mezi těma lidma a mnou za kamerou. Ale určitě to, že tam mnozí moji kolegové jsou daleko víc než já, je záměr. To není jako náhoda. Pojďme se posunout k dalším ukázkám, které zaprvé připomenou to, že vy jste sice v Česku synonymem časozběrného dokumentu v podstatě, ale netočíte jenom časozběrné filmy, tak to si teď ukážeme na dvou ukázkách, které pustíme těsně za sebou, protože půjde o dva začátky dvou odlišných filmů. A následně můžeme třeba trochu o tom mluvit o tom, jak vlastně otevřít to téma, nebo jak začít mluvit o něčím životě, který ukazujete ve filmu. To jsem teda napnuta. Já jsem myslela, že přijdete sama, že my si tady spolu popovídáme, ale že přivedete ty dva pány, to jsem si nemyslela. Bez té techniky to nejde, babi. Ale, a to paní režisérka nezvládne. To, co je to ruční, nebo tohle to by šlo. A ne takovýhle, tohle smytátí. To není možný na mě s takovou přijít na takovou na starou bábu. 90 letou, já si ještě ubírám. Tak mě krásně přivítal, jako do domácnosti. Povídá pěkně vás vítám mezi nás. A mě je to opravdu, jako kdybych byli doma. Mě, s Helenou Šunkou. Tak to byla první ukázka z filmu Obsluhovala jsem Karla Čapka, úplný začátek. A teď ten druhý úplný začátek z dalšího nečasozběrného filmu. Chtěla říct, je to, že to zlo není nikdy absolutní. Vždycky se najde nějaká, někdo, kdo přežije. Život se nedá úplně vyhladit. A já myslím, že to, co čím člověk přežívá, je ta vůle k životu a ta naděje v ten lepší život. Člověk si nesmí lehnout do postele a nesmí si říkat, já to nevydržím a co já mám i takový strašný jak jakmile tohle se začne dělat, tak je konec. Musíte říct, já se nic neudělá, sakra, já to zavřím, já se nedám. To byly dva začátky za sebou, které spojuje nejenom to, že jde o nečasozběrné filmy z vaší dílny, ale jsou to zároveň filmy, které přináší nějakou historickou paměť. Dvě ženy, které zažily velmi zajímavé etapy a taky často velmi těžké etapy ve svých životech a vy o nich začínáte mluvit. A jak v případě té první scény ze zahrady, tak té scény uvítání ve dveřích jde vlastně o velmi takový milý vstup do
velmi intimní blízkosti a zároveň o takový perex toho filmu. Tak já bych jenom chtěla jenom ještě s dovolením na úvod k tomu, že to jsou nečasozběrné filmy. Já jsem se vlastně, když jsem říkala, že jsem se rozhodla, že prostě časozběrná metoda je moje metoda a chci tím dělat, tak jsem ještě si zvolila ještě takový druhý téma a to jsem si nějak říkala, taková paměť 20. století a zachycovat lidi, kteří jsou zajímaví a který teda něco zajímavého prožili a zachytit, dokud tady jsou, což v obou těchto případech ty dámy už zemřely. A takže tyhle ty dvě linky jsem se snažila naplňovat a vlastně to trošku z toho důvodu, že já se vrátím k tomu, na co jste se ptal, ale jenom tohle to bych chtěla říct jako takovou důležitou věc, že já pořád si uvědomuji, že pro mě film není cíl, ale prostředek. A prostředek k tomu zachytit něco, co je tady a teď a co třeba nebude a co zmizí. A tyhle ty dvě cesty, jedno jsou ty časozběrné filmy a tady takový ten jako volný cyklus paměť 20. století mi přišly, že oboje nějak naplňuje tady tuhle tu ambici. Čili mou ambicí není být filmař, ale být zaznamenávatel nebo tak nějak toho, co zanikne. A v obou těch případech tady těchto dvou filmů, tam je takový jedno společný téma, že jsou to starší dámy, které já jsem se dozvěděla, tak začnu u té paní služebné Karla Čapka, to jsem se dozvěděla, že prostě někdo mi říkal, existuje paní, která, a to byl rok 2000, která dělala služebnou u Karla Čapka. Já jsem z toho byla úplně ohromená, že žije někdo, kdo takhle vlastně intimně byl blízko Karlu Čapkovi, mému velkému idolu. A tak jsem se dozvěděla, kde ta paní žije, bylo to kousek za Prahou a zavolala jsem tam, dohodla jsem se s její dcerou a dohodli jsme se s kolegy, že neuděláme takový to, co by se asi dalo očekávat nějakou obhlídku, že pojedeme rovnou s kamerou a já, a aniž jsme tu paní předtím viděli, prostě jenom když byl souhlas od ní a od její dcery, tak jsme vyrazili s tím, že já jsem kolegům říkala, prostě to čte všechno a pak si z toho vyberem. Vůbec netuším, co z toho bude a pak uvidíme. Takže to, co jste viděli, je naplnění tady tohoto. Prostě jsme tam přijeli a hned jsme začali točit a oni točili prostě všechno. A ta paní byla hrozně milá a hrozně to bylo potom prostě říkala zajímavé věci, takový prostě intimní pohled na domácnost Karla Čapka, kdy tak ona věděla, kdo byl Karel Čapek, obdivovala ho, ale zároveň to byl takový ten pohled, co se tak jako vařilo a jak prostě nemožná byla Olga Scheinflugová a zejména její kuchařka, která byla teda opravdu nemožná a jak prostě hroznou svatební hostinu připravila ta její kuchařka. A takovýhle prostě na tu Olgu měla nějak jako v žaludku trošku, ale Byl to pokus, který teda a propos tam zafungovalo to, že jsme tam jeli a prostě jsem to platila já a teprve pak se nějak dohadovalo s televizí a tak, byli jsme tam několikrát a pak jsme teprve začali hledat archivy a tak. A ten kontakt byl takový, jak to tam vidíte, no, že ona tak jako roztomile na nás reagovala, ten smeták, ten jí dělal velký problémy a pak jí dělal problém to, že mi blbě slyšela, protože špatně slyšela a já teda bohužel zrovna mám takový dost neznělej hlas, takže když někdo blbě slyší, tak většinou mě prostě neslyší, tak to je můj handicap. Ale nějak jsme to s pomocí i té dcery zvládli a tak mám tenhle ten film docela ráda, protože prostě mě to nějak naplnilo. Pak jsme byli i ve vile Karla Čapka, ale tam už ta paní s náma nebyla, to už na ní bylo nějak jako moc, to už do Prahy se jí nechtělo. Takže já jsem si splnila takový svůj sen, být v místě, kde byl Karel Čapek a setkat se s lidma, který ho znali.
No a paní Heda, to byl trošku jiný příběh, protože já jsem četla knížku, kterou ona napsala o svém životě a teda ohromně mě to zaujalo a vlastně do toho konceptu těch příběhů, výrazných příběhů 20. století to skvěle teda zapadalo, protože tam to bylo takový drama, že opravdu v obě totality tu paní zasáhly, ale tak jako v obě teda strašně mocně, jo, že prostě v prvním případě teda to byla Osvětim a v druhém případě její muž byl popraven v procesu se Slánským, takže velmi, velmi silný příběh, intenzivní. A tam jsme se teda předtím trochu setkali a trošku jsem věděla, o co jde z té knížky, a tak tam jsme točili taky několik dní, vždycky jenom pár hodin, protože to je takový problém natáčení se staršími lidmi, že to prostě není možný nějak jako táhnout celý den, takže tak po kouskách. A v obou případech teda pro mě hrozně silný zážitky, ale bohužel ten výsledek, já když ty filmy dneska vidím, tak jsem z toho trošku nešťastná, protože v obou případech jsme měli takový ty televizní podmínky, že v té střižně je to nějakých, já nevím, 5, 7, 8 dní, což je prostě na takovýhle dokument strašně málo. Tak to je bohužel tím poznamenaný, že tam nebyl čas víc ještě ty věci domýšlet a dopilovávat asi. A v případě paní Hedy Margoliové jste navíc na začátek postavila takový výrok, ze kterého lze snadno vyčíst, že to je pro vás velký a inspirativní příklad nějaké životní vitality. To jo, to v tomhle tom teda, jako když to posloucháte, ty příběhy, tak to, že ten člověk prostě je tak, tak v sobě má takovou sílu a ona řekla takovou větu, kterou jsme tam dali nakonec, že ona říkala, no a vidíte, jak to dopadlo. Hitler je v háji, Stalin je v háji a já jsem tady pořád. A jenom teda, pokud by vás to někoho zajímalo, tak ona teď vyšla vlastně kniha, přepis toho našeho rozhovoru, který byl mnohonásobně delší než to, co se vešlo do filmu, a jmenuje se to teda Hitler, Stalin a já. Vyšlo to teď, lze to získat v knihkupectví, tak dělám takovouhle jenom reklamu knize, kterou on to vlastně inicioval, její syn, pan Ivan Margolius, a já jsem jenom dodala ty texty, takže na tom nejsem nijak zainteresovaná, jenom tím, že si myslím, že ten příběh je opravdu zajímavý. Dokázala byste podobným způsobem trávit svůj čas a natáčet s někým, koho byste neměla ráda na druhou stranu? Z koho byste chtěla jenom dostat to téma na film, ale byla byste v silné opozici vůči němu? No tak takhle ty míra sympatií je různá, že jo? Neznamená, že všechny postavy, které se objeví před kamerou, nějak automaticky prostě jsou mně stoprocentně milí, a tak třeba v případě těch manželských etýd, kde opravdu to setkání bylo naprosto náhodné, tak tam jako nemůžu říct, že všichni by byli, že bych, ale já nevím, jak to říct, aby to nevyznělo blbě, jo? My samozřejmě už se známe takovou dlouhou dobu, že jsme si tak nějak navzájem vpluli do života, že už je beru jako takovej, jako jistý druh přátelství, ale není to nějaká taková jako identifikace stoprocentní, tak no, a i jako tam cítím takový kritický ostny, takže, ale že bych si dobrovolně jako šla po někom jako od začátku, kdo mi nesedí, to nevím, no, tak jsou takový typy lidí, který, no, asi ne. Prošli jsme většinu otázek, které já jsem měl připravené, protože žádná zatím z publika nepadla, tak jich určitě teď přijde ještě spousta. A tam se ještě rovnou hlásí vzadu ruka, tak pojďme na vaše otázky. Takže děkuji za slovo, paní režisérko, nesmírně hluboce si vážím vašich filmů. Dotazů mám spoustu, nicméně položím pouze dva.
Jak to emocionálně zvládáte? Nevím, jestli mají to natáčení, ale to post. Jestli s těma lidma jste v kontaktu, prostě to je obrovská rodina, která... Prostě jak to zvládáte? A druhý dotaz, který souvisí s tím, jak jste spokojena s distribucí dokumentárních filmů v České republice, to znamená jak kina, tak televize. Já ještě možná poslední poznámka, když jste říkala, že nejsou ty peníze, možná protože vy máte ty kontakty, tak navrhněte, ať se vezme půlka filmů, prohrané filmy, které jsou zbytečné v České republice, protože tady tyto dokumenty. Děkuji, to nevím, jestli bych s takovýmhle návrhem, pokud začnu tím, co jste řekl naposledy, uspěla a jestli bych neskončila jako zabitá svými kolegy, který točí hraný filmy někde ukousaná, ale tak ono jako nějaký peníze na dokumenty jdou, k tomu se teda dostanu. No, jak to zvládám? No, já musím říct, že by bylo opravdu trapný, kdybych si já na cokoliv stěžovala, co souvisí teda tady s touhletou mojí prací, protože já to dělám dobrovolně. Nikdy mě nikdo do ničeho takového nenutil. Vždycky jsem spíš já nutila někoho, aby mi na to ty peníze dal. Ale nikdy, vždycky ta iniciativa vzešla ode mě. Čili kdybych já si stěžovala, že mě to nějak jako emočně ničí, tak si můžu stěžovat jenom na sebe a prostě dělám to dobrovolně ráda a asi v sobě nějak, jako jsem nějak nastavená, že jsem schopná jako s tím žít. Někdy to samozřejmě člověka trošku sebere a někdy si vezmu prášek na spaní, abych se ze všeho vzpamatovala, ale zatím ještě snad na těch prášcích závislá nejsem, doufám. A jsem... prostě tak, jako když by kdokoliv z vás tady si stěžoval na nějakou svoji aktivitu, kterou si sám vymyslí, sám zorganizuje a sám jí prožívá, no, tak nemůžu. Prostě to beru, jde to, zvládám. Dobře. Teď, co se týče distribuce dokumentů, tak já jsem zažila už několik, za prvé teda to je zajímavé, že já, když jsem nastoupila kdysi po studiu do krátkého filmu, tak jsem slyšela, že prostě dokument je v krizi a že dokument zaniká, podobně takový apokalyptický vize. A nikdy to jako se nějak jako úplně nenaplnilo. Pak dokument v té době byl 15-minutový krátký tvar jako před filmy, před hranými filmy. A v době mého působení v krátkém filmu pak přišla revoluce, tohle to vlastně skončilo a dokument se ryze a výhradně přesunul do televize, která jako to je samozřejmě dobrá platforma pro dokument, protože to vidí jako mnohem víc lidí než v kinech, ale kino je kino, takže když potom zase někdy tak na konci 90. let a na začátku, jak se tomu říká, 10. let, nebo jak se tomu říká tomu období? Nultá leta. No, tak se začaly znovu ty tendence dělat dokumenty pro kino, tak mě to potěšilo. A vlastně z toho mám radost, protože si myslím, že prostě kino je kino, že takový ten zážitek, že se lidi sejdou, sednou si, setmí se a na plátně se začne něco objevovat, že je nenahraditelný televizí. Takže z toho mám radost. Samozřejmě vždycky jsou dokumenty v kinech jako menšinová záležitost, vždycky mají menší návštěvnost než hraný filmy a nedá se to nějak s tím soutěžit a je třeba to tak brát a já mám pocit, že to je trošku, jak kdysi se říkalo ostrůvky pozitivní deviace o takových těch skupinkách lidí, kteří před revolucí jako dělali nějaký takový
akce proti režimu, tak bych ty ostrůvky pozitivní deviace dneska viděla právě v takových těch kulturních aktivitách různě okolo filmových klubů a art kin a všelijakých kulturních spolků. Takže jsem ráda za to, že jsou a zaplať pambu za každého diváka. No a to financování, to je tak, že částečně teda je naším partnerem Česká televize, která by to měla mít s vlastně dokumenty jako jednu ze svých povinností jako veřejnoprávní médium. Oni teda jako trošičku někdy nad těmi dokumenty ohrnují sami nos, ale prostě furt nějaký peníze dávají. A pak teda fond kinematografie, který ale dává pouze na projekty, které míří do kin, takže nikoliv na dokumenty, které třeba, dejme tomu, by vznikly jenom pro televizi. Tak to jsou takový dva zdroje, pak ještě je projekt Evropské unie, který se jmenuje Média a ten je na přípravu, což vlastně začalo fungovat po našem vstupu do Evropské unie a já už jsem několikrát teda žádala a vždycky to vyšlo, teda to musím tady zaťukat, že tak to je taky taková dobrá možnost, tak to jsou asi takový tři zdroje a asi víc ani se čekat nedá. A jestli je to dostatečný, samozřejmě, že všichni si myslí, že ne, všichni i ti hraní režiséři si myslí, že dostávají málo i dokumentaristi a prostě musí se s tím nějak poprat, s tím, co je k dispozici a z mála vytlouct maximum. To je takový asi docela heslo důležitý, no, tuhle schopnost mít. Další otázky? Pojďte, ptejte se. Tak já jsem se už začala, nebo takhle chci se soustředit opravdu na ty časozběrné filmy, to znamená, že pokračuju a spíš na jejich pokračování už nějakých projektů, které už mají nějaké vrstvy z minula, čili vlastně nemám tendenci začínat nějaké nové příběhy, ale spíš pokračovat v tom, kde už něco natočeno bylo, takže se pokračuje v těch manželských etídách, pokračuje se v příběhu Reného a nějaký další ještě, tak asi takových, já říkám, asi tak 20 různých osudů sleduju, ale to neznamená, že to je 20 filmů, protože ty manželské etídy, to je okolo, já nevím, 12 lidí, že jo, který jako je jeden projekt. A tak to se pořád tak prolíná, no a teď ještě je jedna taková odbočka, asi tak trošku související s tím, co tady bylo naznačeno z těch dvou filmů posledních, že teď aktuálně sedím ve střižně nad projektem o Lídě Bárové, což je takový vždycky, když to řeknu, tak čekám, co diváci řeknou, protože to trošku to jméno teď je spojeno s kolegou Filipem Renčem a nemá to úplně pozitivní souvislosti, ale jako tohleto moje je úplně mimo, jo. To je taková prostě zvláštní schoda okolností a vzniklo to tak, že já jsem přesně před 20 lety točila s Lídou Bárovou v Salzburku takový projekt, který potom měl půlhodinový tvar a mně se celou dobu zdálo, že vlastně jsme využili hrozně málo z toho natočeného materiálu na to, jak je to zajímavá osobnost a dlouhou dobu jsem plánovala, že se k tomu vrátím a asi před 2 nebo možná už to budou 3 roky jsem požádala právě média o podporu jako na přípravu toho projektu. Ty peníze jsme dostali, pak jsme teda zažádali televizi a fond s tím, že by to měl být hodinu a půl dlouhý film pro kina o takový portrét Lídy Bárové, kombinace toho natočeného materiálu plus archivu. A do toho přišel Renč s tím svým projektem, tak to teďka bude asi působit trošku jako, že tady je nějaký pokus o nějakou soutěž, což teda absolutně není, jsou to dva odlišné žánry. A tak jsem zvědavá, jaký to vzbudí emoce, různorodý.
ale prostě musím stále opakovat, že to nebyl záměr nějak se s ním nějak soutěžit. Lída Bárová se mimochodem a docela zajímavým způsobem objevila v českém dokumentu celkem nedávno jako jedna povídka z Gotlandu. No. Tak od toho odvodím další téma nebo další možnou otázku. Zdá se, že mladí čeští dokumentaristi, jako třeba ti, co udělali Gotland, nejsou úplně inspirovaní časosběrnou metodou. Není to něco, co by je v tuhle chvíli zajímalo. Vím, že vaše dcera Hanka chce se časosběrnou metodou taky dál nějak pracovat, ale nemrzí vás třeba, že není možné nějak jako víc zakořenit tuhle vaši metodu v českém dokumentu, vybudovat nějakou takovou školu trochu? No, tak když jsem nastupovala na FAMU, tak jsem si myslela, že by to možná jako bylo dobrý, kdyby to byla, že třeba bych tam mohla vést takové cvičení, že od 1. do 5. ročníku sledovat nějaký téma, ale musím teda upřímně říct, že ona na FAMU vládne teda úplně jiná atmosféra, jiný vidění dokumentu a že vlastně moje pozice tam není nějak jako zářivá, spíš bych řekla, že tam jsou moji kolegové vůči tomu, co dělám, teda hrozně kritičtí a tím pádem i studenti jako nemají pocit, že to by byla cesta, kterou by měli následovat. Takže tohle to nefunguje, no. Oni jsou jinde jiný, ale zase to člověk musí chápat, že prostě každá generace si volí nějaké svoje cesty, které jsou jiný než to, co dělají jejich předchůdci a mnohdy teda jsou jako úplně zásadně jako programově jiný, protože prostě pro ně jejich cílem je najít si svoji cestu a ne kopírovat někoho jiného, že jo, takže nic proti tomu a nemám s tím nějaký problém jiný, než že je mi to trošku líto, že to tak není, ale k tomu, aby někdo dělal časosběrný filmy, prostě nelze nikoho nutit, protože to prostě buď na to máte chuť a nějak jako mentální prostor si v sobě uděláte, ale nutit do toho někoho, to by muselo být plný peklo. To nejde. Ta metoda přece jenom příliš složitá a specifická a náročná. No. Já jsem moc rád, že jste po 14 dnech nebo po 18 dnech opustila funkci ministryně kultury. A já jsem si jenom, díky tomu jste natočila řadu skvělých filmů, ale co vás vůbec vedlo k tomu, že jste se nechala přemluvit do té funkce? No, to je taková kuriozní epizoda v mém životě, ale ono to bylo tehdy, abych celou tu situaci jako mohla řádně popsat, tak to by bylo na dlouhý povídání, velmi ve stručnosti ta situace tehdy byla taková, že to vypadalo, že ta vláda bude tak na půl roku, protože ji sněmovna neschválí a je to teda půlroční angažmá a úplně prostě to bylo na 99,9% tak. A mě tehdy oslovili Lidovci s tím, že mají takového jako schopného člověka, který ale není mediálně moc zajímavý, pan Talíř taky před nějakou dobou ministrem byl a že vlastně on je jako dokonalý úředník, ale chtělo by to k němu někoho, jako nějakou kulturní postavu a nějak jako bych se mi napadla já, no tak mě to teda hrozně překvapilo. Absolutně já jsem ty ambice a tendence nikdy neměla a bylo to v takové situaci, proč se mi asi napadla, že my jsme tehdy jako filmaři hrozně lobovali za nějaký nový kinematografický zákon a tak a vlastně jsme se tam pořád pohybovali jako takový lobbysti. A já, když jsem to doma říkala, tak můj muž říkal, no tak teď jako furt píšeš nějaký petice a někde něco chceš, jako jak s filmem, tak obecně s tou kulturou, byl tehdy problém s Národním divadlem, zdálo se mi, že prostě ta kultura je pořád takový otloukánek a on říkal, no tak teď bys měla šanci do toho nějak vstoupit a něco
něco pomoct a ten půl rok bys to přece snad vydržela. A skutečně to vypadalo prostě tak, tak to bylo postaveno, že to je na půl rok. No, jenomže mezi tím se stalo to, že zase velmi stručně řečeno, že se podařilo najít dva přeběhlíky, který za jako docela pěknou finanční odměnu se rozhodli podporovat vládu. Tím pádem jako vláda prošla a na těch dvou přeběhlících intenzivně pracoval člověk, který byl před tím mým předchůdcem vyhozen z Ministerstva kultury pro takové aktivity, zjednodušeně řečeno, dnes známá kauza Buštěhrad, předražená památka, tak to na to ministerstvu, že jo, se opravy památek, to je denní chleba a tento muž to tam tak jako velmi šikovně si zařídil takový toky. Můj předchůdce Štěpánek ho odhalil, vyhodil a on jako byl strašně, že jo, když někde máte nastavený toky, tak je smůla o ně přijít, tak dělal všechno pro to, aby se k ním zase vrátil, neboli pro vládu sehnal dva přeběhlíky, který vládě dali důvěru, neboli vláda mohla vládnout 4 roky a ne půl roku, jak to vypadalo, a on za to žádal opět náměstkovské křeslo na Ministerstvu kultury, aby toky mohly být obnoveny. No a tohle to všechno, když jsem se dozvěděla, tak jsem si říkala, že prostě do toho teda nejdu. No a že čím dřív pryč, tím líp. A že jo, on, jeho podmínka byla stát se tím prvním náměstkem místo toho pana Talíře, s kterým jsem se cítila bezpečně. A představa, že jste v nějaký funkci a vlastně okolo vás jsou lidi, kterým nemůžete věřit ani dobrý den, tak to bych dneska někde taky mohla sedět. Bůh ví kde, v chládku a mohlo by se o mně vyprávět jako o případu nešťastné naivky, která se dostala někam, kam neměla. No. Tak, ale ono to je opravdu, říkám to hrozně zjednodušeně, za to se omlouvám, ale ta věc je tak složitá, že to nejde říct asi jinak. No, takže byla to dobrá zkušenost a když jsem z toho vyklouzla, zase jsem se vrátila mezi svoje lidi, kteří když něco říkali, tak jsem měla pocit, že to, co říkají, i myslej. Tak jsem si říkala, to je opravdu, to je velký štěstí, no. Bejt tam zase. A to byste neměli natočit dokument? O čem to? O tomhle, o téhle epizodě, nebo... No, ono, to právě zjistíte, že ty nejzajímavější věci se odehrávají absolutně mimo, že jsou nezachytitelný a nenatočitelný, jo. A že prostě obecně téma politika, to byl výjimečný případ, film Občan Havel, který dělal Pavel Koutecký, že pan prezident Havel si pustil filmaře takhle blízko, a to si myslím, že nikdo před ním neudělal a nikdo po něm už neudělá, že to je naprosto unikátní případ a nemám tu ambici se do tohoto světa pouštět. Myslím, že je nezdokumentovatelný, tak jako pravdivě tak. Další otázka? Prosím. Já jsem viděla váš dokument a mě by zajímalo, jestli jste s ním stále v kontaktu a jestli už se vymanila z toho drogového světa. No. Katku jsem zrovna viděla asi před týdnem, což bylo úplně naprosto kuriózní setkání, protože ona přišla na premiéru Melory. Ale nikoliv na film, ale po filmu, když už se tam stálo, popíjelo a pokuřovalo, tak se tam objevila. Takže jsem ji viděla zase po nějaký době a tak vypadá hrozně pořád, a to tam zrovna byli i lidi ze Sananimu, její terapeutka tam stála vedle mě, tak jsme jí říkali, jako,
Jako furt ta šance je něco se sebou udělat. A ona říká, jo, já o tom vím, no já až budu chtít, tak se ozvu. Tady Martině, to je jasný, to já se ozvu. A to už jsem slyšela tolikrát, že co na to říct, no, vypadá příšerně, no. A teda jediný je, že prý opustila přítele Romana a má nějakýho jinýho, který tam byl s ní a vypadal o něco civilizovanějc, teda než ten Roman. Tady byla rovnou ještě nějaká další otázka, kdo to byl? Jestli vám třeba ti vaši protagonisty těch filmů vašich dní třeba nevyčítali, že jste prostě jakoby, jste neřekli, jo, vy jste mě do něčeho, nebo ty jsi do něčeho uvrtala, do čeho jsem nechtěl, jo, nebo prostě zkrátka, jestli máte jako negativní jako zpětnou emoci u těch vašich protagonistů, těch filmů. Tak ona je to tak, že my s nikým nemáme podepsanou nějakou smlouvu, že jako musí celou tu plánovanou dobu být k dispozici, protože taková smlouva nejde udělat. Je to prostě dobrovolné setkávání, my vždycky za každý ten natáčecí den těm lidem dáme nějakou takovou symbolickou částku a potom, když ten film je hotov, tak oni to vidí ve střižně, ještě před dokončením. A tak samozřejmě potom vypukne něco, co třeba ne úplně očekávali, že najednou lidi potkávají na ulici a něco jim říkají, což teda zrovna tenhle aspekt třeba Katka hodnotila jako velmi pozitivně, že říkala, že ona je zvyklá, že spíš lidi nad narkomanama prostě ohrnujou nos a odplivujou si a najednou jí zastavovali lidi a tiskli jí ruce a říkali, my ti držíme palce, Katko, a to zvládneš. Čili jiný typ reakce, než na jaký byla zvyklá, což jí se dělo. Melody teďka taky zažívá takový jako zpětný vazby. A že by někdo úplně nějak cítil nějaký... Přemýšlím o tom, no fakt je, že třeba v manželských etídách, to je pravda, tam jedna ta žena z jednoho toho páru působí v tom pokračování manželské etidy po 20 letech tak jako velmi pasivně, že vlastně furt jenom kouká na televizi. Což je pravda teda, že tak ona žije. No a zřejmě po té, co to bylo odvysíláno, tak jako měla nějaký takový negativní zpětný vazby a ta řekla, že už v dalším pokračování být nechce. Ale není to něco, co bychom jako nějak dělali uměle. Ona opravdu prostě chodí do práce a po práci přijde domů a pustí si televizi nějaký seriály. A ona to sama říká, já bych to nevěděla, že to takhle je. Ale asi když to viděla, tak najednou jí to nějak došlo, nebo spíš lidi řekli, že prostě působí jako hrozně pasivně a nějaký to vadilo. Setkáváte se i s nějakými zásadními etickými problémy při natáčení těch svých hrdinů pro sebe, spíš než jako z jejich života? No, jasně, to samozřejmě člověk pořád zvažuje, co může, co nemůže. V případě Melody otázka jejího syna, který je tam tak jako v pozadí a toho se snažíme jako příliš neřešit, nebo Katka. Protože on nechce, nebo? Ne, on, no tak je to... Je to dítě, že jo, je, jako neměli bychom ho nějak tím natáčením poznamenávat do dalšího života. Má různý problémy, je trpí hyperaktivitou, je nesoustředěný, má ve škole kázeňský problémy a tak to se tam jenom tak mihne. Nebo speciálně v případu Katky, tak ona se... živila, no vždycky prostě se živila nelegálně, čili buď kradla, nebo vyráběla drogy. Tak o tom kradení se mluvit mohlo, protože tam, to jsme konzultovali s právníkama, no tak když někdo někojí, ona neříkala konkrétně, kde krade, a když jí někdo nezažaloval, tak je to
jakoby nedohledatelný, prostě je to nějaký povídání. Ale když mluvila o tom, že vyrábí pervitin, tak to už jsme tam nedali, byť potom z toho filmu není jasný, jako čím se ta osoba živí, jo. Ale prostě to tam být nemůže, protože za to by mohla být stíhaná. Před drogy se vyrábět nesmějí. Zároveň to byl možná ten eticky nejdiskutovanější případ, protože když těm protagonistům platíte a u Katky bylo zjevné, kde ty peníze skončí, tak asi tahle otázka také byla na stole. No, to jsem, na to téma jsem zažila x diskusí a takový moje odpovědi jsou: za prvé platím každému a neptám se, co s těma penězma udělá. A za druhý, i když bych už hypoteticky jako si řekla, tak ona to dá na drogy, tak si můžu říct, tak o to míň ten den ukradla, nebo navařila pervitinu, nebo obsloužila zákazníků v době, kdy se živila jako prostitutka, čili jsem pomohla obchodníkům, kteří byli o to méně okradeni, no, třeba. A říká si v takovýchhle situacích člověk, jestli to, že s ní budeme dva natáčecí dny za sebou místo jednoho, jako zohledňuje to nějak vlastně? Ne, ne, to ne. A ono taky samozřejmě takový to, jako ta zjednodušená formule, Třeštíková platí svojí narkomance drogy. No tak to je samozřejmě jako opravdu zjednodušený v tom, že Katka prostě peníze potřebuje každý den a my s ní točíme třeba dvakrát do roka, čili to jako určitě pro ní není motivace, protože to je tak zanedbatelný množství v tom, co jí jako projde rukama, jo. To, ona má proto takový hezký výraz, že dělá peníze, jdu dělat peníze. To jsou většinou ty obchody, no. Vy jste se chtěl něco zeptat? Já skoro nemám ani otázku. Já skoro chcem pozdravit ze Slovenska. Jsem první raz na letní domové škole a chcem zaděkovat za tuto úžasnou besedu. Chcem zaděkovat uspořádatelům za to, že tu něco také existuje. Učím na vysoké škole výtvarného v Bratislave. A nedávno jsme dali dohromady 30-ročný časozběr jednej ulice, obchodnej ulice v Bratislave, je to 1984 až 1914. Asi jste spomenula právě to, že inspiráciou bol nějaký fotograf tam v 70. rokoch, tak ano, v tom období se to varilo. Tak to byla možná stejná inspirace, ne? Ale myslím, že to byl švéd nějaký. Nás bylo viacej. Potom v 80. rokoch už bylo veľa fotografov, ktorí pracovali s časozberom. A já teda až dovolím, mene jako slovenský zástupca vám si dovolím venovať. No, tak to je jasný. Takže nech sa páči. Tak to ďakujem. Trošku poviem, je tu aj profesor Vláďa Birgus, ktorý rok predo mňou fotil smrť Andropova, ale moja inšpirácia, aspoň smrť Brežneva, vo výkladoch obchodnej ulice, ale mojím začiatkom, prečo som to začal fotiť, bola smrť Andropova, kde som našiel obchod a vo výklade bolo napísané, kde bolo parte Andropova. A v tom výklade bolo napísané, že vaša spokojnosť, náš cieľ. Takže ja to teraz rýchlo neviem nájsť, ale... Aha, už viem, jak to nájdem, hej. Takže... Ale to je strašne zajímavé, že tohle to mne taky kolikrát napadlo. Takže tu je ten výklad. Toto bol začiatok, kde som potom hneď pokračoval februárom, gotoval dom a je tu taká kapitola, kde to ozrejmujem, no je tam normalizácia, je tam začiatok, ten november je tam, ranný kapitalizmus, čítaný cez výklady, tak
Vlastně pre mňa inšpiráciou. Ja som v 80-tych rokoch sledoval vaše veci, to sa vlastne len rodilo a bolo to pre mňa úžasné. Takže ďakujem vám. Ďakujem, to je úžasný. A taky mě to vlastně napadlo, že by se mělo fotit prostě ten design ulic speciálně, a vidíte, a vy jste to udělal, tak speciálně v dobách, že jo, těch 80. léta a potom po revoluci, jak se prostě s Janem z agitačních středisek stávaly noční kluby a podobně, to je takový jako hodně vyhrocený, ale přesně i ty obchody. Tak jste udělala něco, o čem jsem teda jenom přemýšlela a nikdy jsem to nerealizovala. Tak děkuju moc. Velká inspirace. Taky. Jestli máte ještě někdo na místo otázky knihu, tak ji přineste teď. Protože jinak už trochu přetahujeme vymezený čas, tak i pokud máte místo otázky otázku, položte ji teď. Já teda bych navázala na téma kniha, jenom chci říct zase, že jsem se teďka teda pokusila nějak všechny svoje zkušenosti s časosběrnou metodou napsat jako takový skripta pro FAMU. A tak by to někdy na podzim snad mělo vyjít, tak je to trošku, abych tady zase nedělala si příliš nějakou reklamu. Už jsem upozornila na jednu knihu, teď tady se objevila další kniha, tak si dovolila jenom říct, že to je taková pro mě heroická aktivita, protože já teda hrozně, jako pro mě psaní je taková disciplína, ve které nejsem úplně doma, ale naštěstí mě v tom pomohl můj muž, který je muž slova, takže jsme to nějak dali dohromady a bude to vlastně takový zkušenosti obecný s časosběrnou metodou, plus tam budou takový dvě případové studie na filmech René a Soukromý vesmír, kde budou scénáře, komentovaný scénáře, tak to je jenom téma kniha. A pokud už nemáte další otázky, tak děkujeme, že jste přišli a díky především Heleně Třeštíkové. Děkuju.